Žijeme sametem, to byla akce, která se konala na střední a vyšší zdravotní škole 18. listopadu. Byl to úžasný okamžik, úžasná příležitost k tomu, abychom si společně se studenty, s mladými lidmi připomněli události a hlavně význam 17. listopadu 1989. V rámci toho komponovaného programu zazněla celá řada jednak písní, ale také vzpomínek a různých dobových informací o tom, jak to v roce 89 vypadalo. Podstatné na všem je to, že i mladá generace lidí, studentů si uvědomuje význam toho, co znamená žít ve svobodě, žít ve svobodné zemi, mít možnost vlastního názoru a tak podobně. Největší přínos sametové revoluce spočívá v obnově demokracie. Po několika desetiletích totalitního režimu se Čechoslováci opět mohli svobodně vyjadřovat a podílet se na politickém rozhodování. Svobodně volit. Co je nejpustější, co je nejpustější, život bez nás. A Praha byla plná euforie. A na různých místech byly vylepovací plochy, kde byla různá hesla, nebo vzkazy, nebo plakáty. A jeden ten vzkaz zněl takto. Jediné, co tady za 20 let vyrostlo krásného, jste vy, naše děti. Jsme na vás hrdé, vaše mámy. A to byl vzkaz těm studentům, kteří tu sametovou revoluci zahájili. Přeju vám hodně štěstí. Nejkrásnější, co tady roste, jste pořád vy. Chválím tě, země má, tvůj žár i mráz, tvá tráva zelená. Dnes můžeme založit vlastní firmu, pracovat na svých nápadech a rozvíjet podnikání, a to i za hranicemi. Také nám sametová revoluce umožnila studovat, co chceme, cestovat či pracovat v zahraničí. Se svobodou si nevždy víme rady. Máme ale možnost se svobodně rozhodovat, co budeme dělat a žít podle sebe. Můžeme říct, co si myslíme a můžeme jet kamkoliv, aniž by nám to někdo zakazoval. Bylo ono, pravda a láska musí zvítězit nad lží a nenávistí. Pravda poznaná nesmí být zamlčovaná. Mám velikou radost, že tady dnes s vámi můžu být a děkuji panu řediteli a vedení školy, že uspořádali tady tuto báječnou vzpomínkovou akci.